Krásné dobré ráno, přátelé, vítám vás u nového videa a začínáme jak jinak než dalším hajkem. Tentokrát tady úplně nahoru, je to strašně vysoko a hned nemilý překvapení je to, že nás čeká celkem drahý parkování, který tady stojí nějakých 100 na hodinu, no přes 100 lehce. A vzhledem k tomu, že to je 4hodinová procházka, tak a dost. Chápeme se. No nic, zabalíme, nalodíme Easyho a jdeme nahoru. Přátelé, byli jsme až tamhle nahoře, máme pár hezkých fotek. Já osobně jsem tam fakt jenom zadronoval a s mým strachem z výšek jsem si víc neodvážil. Nicméně tady už je bezpečno a mně osobně by i tady ten výhled pohodě stačil. Nahoře je prostě jenom jeden kámen, který má hodně velký úspěch na Instagramu. Tak jdeme dolů. Přátelé, jak jsme to zvládli, jsme u auta. Trošku jsme propásli parkování a přesto nás neodtáhli, takže mám radost. Ono celkově asi v tom Norsku to funguje spíš tak jako, že když je tam ta cedule, tak oni to prostě všichni dodržou a nějaký rebelové jako my by se asi ztratil, ale tak jistota, jistota. Nicméně přátelé, máme to za sebou. Máme za sebou tady ten obrovský hike. Máme nahoru, není to vidět, ale tam jsme byli kvůli jednomu kamenu mezi dvěma skálama. No a vy se teď pojďte podívat, jak to vypadá ze vzduchu. Tak jdeme na to. Přátelé, já vás zdravím a mám na vás takovou otázku. Kolik myslíte, že je teď hodin? Pojďte se podívat, tady je slunce. Schválně. Je právě skoro 1 hodina ráno. Ano, jsme za polárním kruhem, je tady zrovna polární den a je taky jeden speciální jev, který se jmenuje Midnight Sun, kdy vlastně slunce by se mělo dotknout takhle, by se mělo dotknout oceánu a zase vystoupit zpátky nahoru. A my jsme vyrazili, aby jsme si tady ten krásný okamžik mohli nafotit a natočit a prostě si to vychutnat. Takže, jestli se nám to povede zabrat, tak pojďte s námi.
Krásné dobré ráno, přátelé. Jak nejlíp bude slunce. Asi. Takhle. Vítám vás zpátky na Superchargeru, znamená to jediný. Opouštíme Lofoty. Dneska nám nezbývalo už moc sil, takže nakonec jsme to vzali trošičku, řekněme, na pohodu. A byli jsme na jedné vyhlídce, jenže tam bylo zase spoustu aut, takže nakonec, nebo spíš karavanu, takže nakonec jsme se rozhodli, že se půjdeme jenom projít kousek po pláži, to jsem ani netočil. Pak chtěla Evička ještě jedno místo udělat nějaký fotky z dronu a udělal jsem tam pár záběrů, moc krásný místo mimochodem. Mimochodem, kdybyste tam chtěli zaparkovat zadarmo, tak stačí zaparkovat před mostem a těch 200 metrů dojít přes ten most, jo. No a teď už nabíjíme, protože nás čeká celkem dlouhá trasa. Nedotáhneme to na další supercharger, jednak kvůli času a jednak kvůli tomu, že je prostě daleko. Takže, a nechceme je trajektem, jinak by to bylo samozřejmě v pohodě. Takže jsme se nakonec rozhodli, že se najdeme nějaký ubytko někde na prostředku cesty a tam si zajistíme vlastně nabíjení, nebo domluvíme si nabíjení, což se povedlo. Takže nás čeká cesta tam. Je to někde u Narviku, nevím moc podrobnosti, zařizovala ta Evička. No a aby tohle video nebylo jen tak jako o ničem, tak jsem si říkal, že by jsem si s váma mohl pokecat o tom, jak na mě působí Norsko, jak na mě působí Lofoty, co se mi tady líbí a co se mi tady nelíbí. Začneme u těch pozitiv. Určitě prostě, pokud máte rádi přírodu, máte rádi hajky, máte rádi prostě nádherný scenérie, který tady kreslí příroda, tak asi není lepší místo. Nebo takhle, myslím si třeba v mém osobním žebříčku, že třeba Švýcarsko je na tom líp, ale určitě tady nemáte jako si na cokoliv stěžovat. Absolutně ne. Další skvělou věcí je to, že i ta s prominutím nejobyčejnější prodavačka v obchodě umí perfektně anglicky. V momentě, kdy řeknete hello, nebo prostě oni poznají, že jste turista, tak okamžitě přepínají do angličtiny a naprosto skvěle se tady komunikuje, domlouvá cokoliv, prostě není žádný problém. Jo. Prostě máte spoustu států, kde když neumíte po jejich a nebo prostě já nevím, tam není nějaký mladší zastánce rodiny, tak prostě jste skoro bez šance si cokoliv domluvit. Tady úplně skvělý, jdete do obchodu, všechno kvalitní, všechno vyrovnaný, čistý, prostě na chodníku nenajdete vajgla, jo, nikdo tady v podstatě nekouří, jo, prostě neviděl jsem tady za celou dobu člověka, který by měl jako u huby cigáro, takže úplně super, je to tady takový pomalý, na pohodu, nikdo tady nepospíchá, všechno je to takový klidný. A pokud tohle máte rádi, tak Norsko je prostě pro vás absolutně number one, jo. Jeďte sem, jeďte si prostě spacák, vemte si nějaký stan a budete prostě vysmátý, budete úplně spokojený, naprosto si to tady užijete, pokud máte rádi hajky a tak dále. Není snad jako lepší místa na tady té planetě. No. A protože všechno na světě není růžový, tak ani Norsko není rozhodně růžový. A ta první věc, co mě tady trošičku zklamala, nebo aspoň tady na severu, je elektromobilita, protože jsem si tady představoval, že bude tady to plný parkoviště, bude tady elektromobilů, každý ubytování bude mít prostě wallbox přichystaný, všichni prostě to tady pojedou ve velkým. To se tady nekoná. Není to rozhodně tak málo, jako třeba u nás, ale že by tady bylo nějak většina elektromobilů, to se říct nedá. Já jsem to zhruba odhadnul na každý 10. auto, že tady je.
zase za takový pozitivum v tom Norsku, tak to je, že jak mají prachy, tak opravdu tady nejstarší auto, tak jako 5-6 let, nějaký průměr, jo. Samozřejmě jsou tady lidi, kteří jedou to Volvo, takový to šuplikovaný, úplně do konce, ale jinak většinou prostě, když se tady rozhlídnu, tak jsou tady prostě nový, moderní auta, jo. Z toho těch 10-15% maximálně jsou elektromobily. Myslím si, zase je to jenom takový odhad, že zhruba 50% právě z těch 10-15% celkových aut na silnici na Lofotech je Tesla, nějaká, většinou trojka Performance. Je to zajímavý, protože ty lidi tady jezdí dost pomalu. A druhá polovina se dělí, nejvíc tady vydávám ID4 z nějakého důvodu. Prostě ta se jim tady jako fakt jako hodně líbí a hodně jí tady potkáváme. Pak hodně jako Leafů, takový ty malinký autíčka. Enyaqy jsem tady viděl asi dva za celou dobu, jo, to si myslím, že tady neletí moc. A pak je to hodně malých procentech, hodně e-pacy jsem tady viděl, ID3 jsem tam. A samozřejmě elektrický Volvo, Volvo tady absolutně dominuje všeho. A teď mě už asi nenapadá jiná automobilka, ale zhruba nějakým takovýmhle poměru se to tady plácá. S tím souvisí samozřejmě ceny, které v Norsku jsou astronomický. Já jsem si včera kupoval kolu, nevydržel jsem to a po týdnu jsem si koupil první kolu. A na benzínce mě stála, protože byla v akci, když si koupíte dvě, tak byla levnější, tak ty dvě mě stály 44, takže 22 těch jejich korun mě stála vlastně jedna, jo, což máte zhruba 50 korun půl litrovou kolu. Jo. Není to hrozný, kdybych si to kupoval samostatně, tak to vyjde asi na 70 nebo 80 korun ta jedna prostě lahev. Taky jste se mě ptali hodně, jak to bylo s tím ubytováním. My jsme si koupili stan, ale nakonec tak nějak jsem Evičku přesvědčil a i mi dala za pravdu, že prostě jako se nám asi po ten stan jakoby nechce, takže to asi budeme do toho Decathlonu vracet, uvidíme, třeba ještě někde ho strestáme, ale jinak jsme šli prostě po Airbnb, jo, nejsou tady o tolik tak dražší, dá se to, to luxusní ubytování, co jsme měli teď my, tak stálo nějaké 4300 korun přepočtu na naše za noc a jinak jako bydlíme tak od 2,5 do 3 tisíc za noc, jo, když jsme někde jakoby na cestách, takže to je zhruba jakoby to ubytování. To nejvíc, co mě na tom Norsku strašně štvalo, když to řeknu slušně, ale chápete, co bych nejradši použil za výraz, tak je vlastně ta jejich infrastruktura, co se týče silnic. Kor na těch Lofot, je tady v podstatě jedna jediná silnice, po ní jezdí traktory, po ní jezdí cyklisti, motorkáři, strašní karavany a samozřejmě autobusy a nákladní auta. To všechno jezdí po té jedné jediné silnici, která vede prostě přes celý Lofoty, takže 30-kilometrovou trasu vyjedete úplně v pohodě hodinu. Jo? Takže my teď, jak jsme chtěli se podívat na nějakou hezkou pláž s nějakým hezkým hajkem, tak jsme jeli hodinu a půl a jeli jsme asi 53 kilometrů. Tam jsme zjistili, že to je narvaný blbýma karavanama, tak jsme se otočili a jeli zase zpátky. Takový je cestování za ženama, přátelé. Jak už jsem říkal v minulém videu, tak jako strašně drahý je tady v oblečení. Byli jsme normálně v nějakém tom Intersportu nebo něco takového. Šílený prostě za obyčejnou čepici 1200. Bunda úplně normálně, tak jako 7000, jako obyčejná bunda, jo, přepočtu na naše a tak dále. Takže určitě nepodceňte to a vemte si hodně oblečení sebou, protože tady jako by vás to stálo fakt raketu. Norové jezdí hodně pomalu, strašně se bojí předjíždět, opravdu jsou takový hodně zdrženliví. To, co se mi líbí, tak je to, že tady neexistuje to, že by se na vás někdo lepil. Opravdu dodržování bezpečných vzdálenosti tady je absolutně number one. Prostě opravdu
ty lidi mezi sebou nechávají strašně mezeru a je to super a za to velký palec nahoru. Trošku mě mrzí, že tady prostě na celých Lofotech jeden supercharger a tím, že je to takhle strašně blbá ta infrastruktura, tak než se k němu dostanete, jak to prostě trvá, strašně dlouho trvá. Teď poprvé za celou dobu vidíte, že jsme tady jediný dva, to nebejvá vůbec, protože vždycky, když jsme jeli okolo a koukli na to, tak to tady bylo úplně plný a normálně se tady čekalo. Jo, nějakých 15 minut, nebylo to nic drastického, ale prostě čekalo se. My teď už jenom v podstatě nabijem a čeká nás cesta vlastně k tomu Narviku, to už nebude nic zajímavého, prostě jenom pojedeme v autě. Takže by jsem se tady s váma chtěl rozloučit. Znova mě zajímá, co by vás zajímalo z Norska a moc se těším, až budeme klesat vlastně na jih tím Norskem, až pojedeme skrz, tak jak doufám, tak budou ty elektromobily přibývat a hlavně se těším na to Oslo a ty hlavní centra, protože tam by to mělo být opravdu už elektrifikovaný a nejenom tady v Somálsku, v Lofotech nahoře, kde prostě ta elektromobilita ještě moc nedorazila. No. Teprve se to sem pomalinku dostává. Ale jich tady je hodně. Jo. Furt jako, kdyby takhle bylo elektromobilů v Čechách, tak už tady mluvíme o nějaký revoluci. Jo. To se nekoná. Tak přátelé, mějte se hezky. Díky, že jste dokoukali tohle video. Dejte odběr, dejte like a uvidíme se zase příště. A samozřejmě napište, co vás zajímá. Já se pokusím to pro vás zjistit. Tak ahoj.